Hybnou silou je změna. Když se trh vyvíjí a objevuje se na něm mnoho inovací, nastává čas převzít iniciativu a vstoupit do nové éry. Společnost SCR je lídrem v oblasti energeticky úsporných šroubových kompresorů s PM motory a regulací otáček frekvenčním měničem. Zároveň patří mezi průkopníky v oblasti kompresorů s magnetickou levitací. To vše je možné díky špičkovému týmu vývojových inženýrů, který stojí za konstrukcí kompresorů splňujících nejvyšší požadavky zákazníků a za plně automatizovanou a digitalizovanou výrobou. Od roku 2025 přechází společnost na inteligentní výrobu ve svém moderním závodě v Šanghaji, který se rozkládá na ploše zhruba 100 000 metrů čtverečních. Celý proces výroby kompresorů je v reálném čase monitorován pomocí umělé inteligence a je složen z dílčích automatizovaných procesů skladování, montáže, kontroly kvality a distribuce. Prostřednictvím podnikového CRM systému jsou potřeby a objednávky zákazníků přenášeny do obchodního oddělení a následně do velínu inteligentní výroby. Speciální požadavky na individuální konfiguraci kompresorů jsou řešeny vývojovými inženýry PLM systému. Požadavky na výrobu jsou nejprve odesílány do vertikálního skladového systému, který automaticky vybere potřebný materiál a pomocí robotizovaných vozíků jej doručí na montážní linku. Plechy pro výrobu jsou opracovány v robotizované dílně na zpracování plechů, kde jsou ohýbány a svařovány a následně automaticky přepravovány na montážní linku. Všechny kompresory jsou efektivně montovány s využitím moderních výrobních postupů. Parametry každého vyrobeného kompresoru jsou automatizovaně kontrolovány pomocí špičkového testovacího vybavení, certifikovaného Čínským národním metrologickým institutem. Kvalita produktů je v průběhu celého procesu sledována v reálném čase díky automatickému sběru dat, jejich výpočtům, vyhodnocování a analýzám s mnoha výkonnostními metrikami. Výzkum, vývoj a inovace jsou pro společnost klíčové již více než 20 let. Technická integrace s japonskou společností Anest Iwata a spolupráce s předními univerzitami umožňuje SCR přinášet na trh neustále nové a inovativní produkty. Špičkové testovací centrum kompresorů umožňuje systematicky vylepšovat klíčové komponenty a simulovat provoz kompresorů v náročných pracovních podmínkách, tak aby splňovaly stále se zvyšující požadavky zákazníků. SCR se hlásí k filozofii firmy zaměřené na zaměstnance, poskytuje jim možnosti kariérního růstu, dbá na systém vzdělávání a vytváří příjemné pracovní prostředí. Od pístových kompresorů přes šroubové kompresory až po turbokompresory s magnetickou levitací. SCR neustále posouvá své výrobky vpřed, aby poskytovaly vyšší výkon s nižší spotřebou elektrické energie.